Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Nové protiruské sankce přijaté Senátem USA jsou nebezpečným vyhrocením politické situace ve světě. Je zcela bezprecedentní, že sankční zákon omezuje i pravomoce prezidenta USA Donalda Trumpa o sankcích rozhodovat. Zahraniční politika USA je dnes bohužel hlavním nebezpečím pro světový mír. Naše hnutí SPD odmítá, aby Česká republika byla poslušným poskokem USA v této politice. Cílem našeho hnutí je zajistit stabilitu a bezpečí pro občany České republiky, nikoliv hájit zájmy USA, Ruska či dalších velmocí. Nástrojem k tomu musí být politika jednání a spolupráce, nikoliv konfrontace a eskalace napětí. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte se vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.